Vám to připadne, že je to dlouhé, ale to je všechno otázka praxe a velmi krátká. My jsme už zakydušali, umyli jsme se ruce, podotýkám rituálně, protože nelze se dotýkat svatých věcí s rukama plnýma špíny a hříchu. A teď vstupujeme do téměř předposlední části toho uvítacího ceremoniálu princezny Šaba, a to je požehnání nad chlebem a vlastní šábesová hostina. Jak jste si všimli, celou dobu při zapalování světel, při kiduši, byly tady dva chleby předkladné. Je tu máme jen takhle decentně, protože bychom ten chlebík zničili. Byly přikryté, protože aby se jakoby neurazili, když žehnáme světlu, když žehnáme vínu. Ale dřív, než půjdeme na všechny ty lahůdky, na celou tu prostřenou tabuli, tak je nějakým způsobem zapotřebí požehnat i chlebu. Tedy ten lechem mišné, dvojitý, dvojnásobný duchovní chleba, který dostáváme na ten šábes. Bývá zvykem, že ten, kdo vede to požehnání, ten kiduš, právě proto, že vždycky všechno, co žehnáme, je nějakým způsobem zapotřebí taky i zpřítomnit, vezme, odkryje ty chaly a říká požehnání, tati díky, sráží nás to na kolena, že člověk dokáže vyrobit chleba, který ty v tom zrnku oživuješ a vyvodíš ze země. Vyvodí chleba se to požehnání jmenuje a říká se mu mocí a lechem. Někteří ještě kolik, když je to pořádný dvě vánočky nebo dvě spletený chaly, dokonce tu spodní, tak jemně podrápou nožem. Je to takový jenom zvyk. Čili pozdvihne, ukáže všem, protože je to součást nějakého domácího rituálu, ale to se týká i všech ostatních jídel. A říká to mocí a lechem, čili baruchata adna Eloheinu, mocí lechem mina arec, který vyvodí chleba ze země. Pak je dobré uříznout nebo nalámat pro všechny, podotýkám pro všechny, na stole je i sůl, malinko se do ní dipne. Někdo říká proto, aby ty krásné chvíle byly trošku slaný jako slzy, ale důležité je, když si vzpomenete, co je psáno v Tóře, nebude žádná vaše oběť bez soli, to je povinnost, čili to má zase ty dvě spojení. No a normálně se udibne dřív, než se půjde na toho jesetera, ten požehnaný chleba. Nabídne se všem, no a pak už vlastně to zdaleka nekončí, protože jestli dobře znáte Pirkej Avot, tak sedíli dva až tři u jednoho stolu, nebavíli se o dvar Torá, pak jedí z udáveného. Čili je hostina, je pohoda, děcka skotačej, ale je mezi náma dvar Torá. A to je ten nejdůležitější princip celého šabatu. Tím se vlastně šábes otvírá. Čili když si to vezmeme ještě úplně jednou v závěru, hadlakat, čili rozsvítíme světla. Potom je přivítání princezny rituálně, třeba v kostele, anebo i doma, modlitami, kabalát třeba. Šalom aleichem, anděli, aby nám připomněli, že tady nejsme zbytečně odstaženi, eshet chayil. Pak je dost dobré požehnat dětem, to ale každý rodič rád dělá, nikdy na to nezapomene. A potom vlastní kiduš. Kiduš, který dobře známe a víme. Hned po kiduši navazuje umytí rukou a takzvaná seuda, která začíná požehnáním mocí lechem min haaretz, ale vrchol celé té záležitosti šábesové je dvar Torá. Tak asi takhle. Může se u toho žehnání stát, může se sedět, to záleží na vašem rodinném zvyku. Myslím, že jsme na nic nezapomněli. Budou-li dotazy, ptejte se. A hlavně vyzkoušejte, praktikujte, užijte si to. Děkuju.